Taky rádi řežete řetězovou pilou stromy? A co takhle porobeton? Novinka od Bosche GAC 250 vám to umožní. Takže dobrý den, vítám vás. Dneska jsme si pro vás připravili tuhletu novinku. Jedná se o řetězovou pilu na porobeton GAC 250 a má ji na svědomí německá firma Bosch. Věřím, že každý, kdo bude potřebovat nařezat větší množství porobetonu, si tuhle mašinu zamiluje. Porobeton se dříve řezal buď ručně, nebo odsaskama, kdy ale plátky dostávaly pěkně zabrat a často odcházely v uchycení. Dobrou cestou byl aligátor od DeWaltu, ale nyní to bude díky GAC 250 snad i radost. Pila má minovitý výkon 1200 W a rychlost řetězu je až 12 metrů za sekundu. Lišta je dlouhá 335 mm a prořízne 25 cm. Příjemně se drží a díky váze 4,3 kg se s ní pěkně pracuje. Důležitým prvkem je možnost napojení na odsávání prachu, kterýho obzvlášť u téhle práce vzniká fakt strašně moc. Mašina je dodávaná v papírové krabici a součástí balení je stroj, řetěz, který je vybaven břity z tvrdokovu, řetězovým kolem, lištou a krytkou na tu lištu. Řetěz má rozteč 1,3 mm a rozteč řetězových článků je 3/8 palce. Teď si spolu pilu rozebereme a smontujeme. Takže nejprve z pily sundáme lištu s řetězem. Takže povolíme tímhletím červeným, povolíme přitažení. Tady tím tlačítkem vy si utahujete nebo povolujete ten řetěz, takže ho trošku povolíme na úplně volno. Následně vytočíme tohleto úplně ven, abychom sundali tu krytku. Sundáme kryt a můžeme pěkně volně sundat lištu i řetěz. V tomhletom stavu vlastně pilu vyndáte z krabice. Máte tu stroj, máte tu lištu, řetěz, krytku na lištu a adaptér na odsávání. Nejprve odmontujeme tuhletu krytku. Ta se povoluje tady. Zde je vyobrazeno, jakým směrem se točí řetěz a podle toho vy ten řetěz musíte umístit na tady tu lištu. Doporučuji si tady povolit, vlastně tady to vidíte, jak se povoluje nebo posouvá, tím dochází k povolení a utažení řetězu vlastně posunem téhletý lišty sem nebo tam. Takže my si to maximálně teďka povolíme a teďka vlastně nám to zobrazuje, jak má běžet plátek z toho tvrdokovu. Takže mělo by to jít takhle po směru, ono je to vidět i kde je to ostří. My si to takhle nasadíme na tu lištu, zasadíme ty zuby do drážek a teďka nám dáme do té pily. Nasadíme ten řetěz tady do toho ozubeného kolečka. Tak, teď nám to tam zajelo a můžeme malinko utáhnout, aby nám vlastně ten řetěz hezky všude zajel. Teď jsme si to takhle nasadili, opatrně vezmeme krytku nasadíme, takhle přitáhneme. Necháme ji trošku uvolněnou, aby jsme mohli manipulovat a utahovat vlastně ten řetěz. Po dotažení toho řetězu utáhneme napevno a tím je řetěz připravený k práci. Posledním, co nám zbývá před řezáním namontovat, je ten adaptér na odsávání prachu a ten se přidělává sem dolů, kdy vlastně pomocí tady té západky on se tady zasekne a drží tam. Takže takhle jednoduše uslyšíme cvaknutí, namáčknem a máme připevněný adaptér. Teď s pilou můžete začít pracovat. 3, 2, 1, go! Teď si projdeme ovládací prvky. Takže povolování, utahování řetězu, sundání krytu a vlastně celý lišty. Zde je spoušť pily, zde je pojistný tlačítko, který musíte zmáčknout, aby vám ta spoušť šla stisknout. Bez toho ji nestisknete. Takže zmáčknout a teprve pak spoušť. Dalším důležitým ochranným prvkem je tahleta přední brzda, která vlastně okamžitě zastavuje ten řetěz. Aktivuje se při zpětném rázu, vyzkoušejte ji občas, ať zjistíte, jestli opravdu funguje. Takže vlastně pokud je od vás, tak je zamčená, řetěz je zastavený. Správně je takhle, když je u vás.
Takže pilu si zkusíme zapnout palcem pojistku a spoušť. Pila nám jede. Otestujeme si teďka funkci té brzdy, takže rozjedu pilu a vypnu řetěz. Vidíte, jak se řetěz okamžitě zastavil. Snad vám tahle ta pila hodně pomůže při práci. Díky moc a těším se na další vysílání. Dejte odběr, like, koment a navštivte nás na ostatních sociálních sítích. Facebook, Bosch, fanoušci CZ&SK, Instagram a TikTok. Ahoj.